Světla svítí, stěrače stírají, a co naši chlupáči? Vítejte v dnešním díle o cestování se psy v autě. A začneme s tím, jak pejsky bezpečně a komfortně přepravovat na zadních sedadlech auta. Vždycky své psy připněte bezpečnostním pásem. Díky tomu vám chlupáči nebudou lítat po celém autě a hlavně v případě náhlého brždění nebo nehody budou v bezpečí. Skvělý způsob, jak pro pejska zajistit bezpečí a tak komfort a klid pro odpočinek, je převážet ho na zadních sedačkách v přepravním boxu. Samozřejmě, že to platí hlavně pro menší a střední plemena. Box dáte na sedačky, upevníte jej autopásem, takže se nehne ani opíť, a pak už může pejsek nastupovat. Přepravní box Capri má navíc střešní okénko, díky kterému můžete mít stále kontakt se svým pejskem. Ne každý chlupáč má rád uzavřené boxy a proto můžete pro takové pejsky zvolit třeba i autosedačku od Ferplastu, která je otevřená. I tato může být upevněna autopásem k sedačce a uvnitř najdete také karabinku pro připnutí pejska, aby tento boxík tuto přepravku neopouštěl během jízdy. Většina chlupáčů cestování miluje a rádi sledují, co se děje venku za okýnkem. Aby nadšení psí cestovatele nepřišli k úrazu, když vystrkují ven hlavu nebo čumák, můžete do okýnka nainstalovat lehkou plastovou mřížku. A jedno důležité upozornění, i když máte otevřené okýnko, třeba i s mřížkou, nikdy své chlupáče nenechávejte samotné v autě, když je horko. Jestli je váš pes obojživelník nebo blátomil, bude se vám hodit ochranný potah do auta. Upevní to velice rychle na opěrky, je snadno omyvatelný a psi tráví cestu v takovémto prostoru velice rádi. I u tohoto ochranného potahu se počítá s použitím bezpečnostních autopásů, tak na to nezapomeňte. Tak a jdeme do kufru. Mnoho pejskařů vozí svá psiska v kufru na volno, my ale doporučujeme pořídit přepravku anebo klec. Opět jde o bezpečí a také o komfort a klid pejska. Na jízdu v kufru a v kleci je potřeba pejsky postupně zvyknout a pobyt v kleci trénovat. A jak trénovat pobyt v kleci? Najděte si v našem archivu video o separační úzkosti, kde nám s tréninkem poradila Radka Spudilová. Pokud ale chcete mít pejska v kufru volně, rozhodně doporučujeme oddělit prostor kvalitní mříží. U nás na e-shopu najdete hned několik druhů. My jsme použili mříž do nákladového prostoru auta, která krásně padne do kombíku. Montáže se vůbec nemusíte bát a třeba naše Zuzka tato zvládla za chviličku. Taky kufr můžete efektivně uchránit před znečištěním. Plachta se rychle upevní na opěrky sedadel a také pomocí suchého zipu a pak už stačí naložit i ta největší psí čuňátka. Pokud se vašemu chlupáčovi dělá v autě nevolno a zvrací, můžete vyzkoušet tenhle přípravek, je to Beefar Rice Fit. Je to taková obdoba klasického českého a lidského kinedrilu a je potřeba dávat pozor na to, že po tomto přípravku se chlupáči můžou cítit unavení, protože uspává. Vždycky se taky dobře přečtěte návod na použití a klasické rady před cestou, před dlouhou cestou autem jsou pejska nekrmit a častěji ho venčit, dělat přestávky. No a jak vidíte, my už jsme připraveni na bezpečné cestování autem. Jestli máte vy doma chlupáče, vášnivého cestovatele, tak nám šoupněte jeho fotku dolů do komentáře, budeme se těšit. Na road trip i se psem, tlapku na to!